Materiál číslo 34, další zápis, ten dokáz výboru pro komunitní plánování sociálních služeb. Poprosím předsedkyni výboru paní Knechtovou o stručný úvod zápisu. Tak já bych jenom tomu stručně řekla, že celým letošním rokem a i v tomto zápisu to najdete na výboru financování sociálních služeb, protože jsme v roce, kdy se nějakým způsobem začaly rozdělovat dotace a až v podstatě na konci roku si budeme jistit, jak nám to všechno vychází. Do hry vlastně vstupuje jak Jihomoravský kraj, tak Ministerstvo práce a sociálních věcí. Já bych chtěla, a je to vlastně i součástí toho zápisu, poděkovat panu Kudláčkovi a panu radnímu Komprosovi za péči v rámci svazku obcí, kdy se docílilo, bych řekla, na standardní spolupráce, kdy jsme během velmi krátké doby dokázali vyjednat spolufinancování z obcí v rámci ORP. Takže to je velice dobrá zpráva. Obce menší, to znamená většinou jedničky, mají zájem se na tom spolufinancování podílet. Ty trochu větší si přemýšlí nad tím, jestli by nějakým způsobem ty sociální služby si nepořešily sami, ale v konečném výsledku nám to zatím vychází velice dobře, jsme spokojení, takže uvidíme, jak ta situace bude pokračovat dál. Už se s panem magistrem zajímáme o financování sociální služby v roce 2017, takže doufáme, že budeme nadále úspěšní a to nechá na vaše dotazy tady vůbec v této situaci sociální služba. Děkuji. Poprosím o vaše dotazy k zápisu. Jsou žádné, zeptám se, že je nějaký dotaz, také nevidím. Jdeme tedy hlasovat o tom, že bereme na vědomí zápis číslo 1 z zasedání výboru pro komunitní plánování sociálních služeb. Kdo je pro? Děkuji.